Ahoj děti, podíváme se na stranu 2. Vyvození číselného oboru, orientace na číselné ose. Prohlédneme si úvodní rámeček žlutý, co tady vidím. Vidím tady číselnou osu od nuly do 100, počítáno po stech, ale po stovkách, ale tady to není z čárek. Tohle to bude nějak jiné. A potom jsou tady takové podrobnější číselné osy. A tady už možná těch stočárek je. Podívám se na video. To bude lepší. Tak, jak to je s tou první osou? První stovka a tady není stočárek. Co každá ta čárka znamená? Že by to bylo po deseti? Nula. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Vychází to? Tak to vyzkouším i na té druhé stovce. Od stovky do 200, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200. A je ještě jeden důkaz ve třetí stovce.

desátá stovka, takže tady mám od nuly do 1000 mohu počítat po stovkách 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, mohu i po desítkách, ale k tomu bude lepší možná i trošku ta podrobnější osa. Tak a ta je, to je první stovka, od jedné do 100, Máme tady i po 10, tak jak jsme to počítali, ale teďka už každá čárka je jedna jednotka. Takže 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 a tak dále. Stejným způsobem. Druhá stovka, ta je od 101 do 200 a jak jsme počítali po 10. To tady je zapsáno. Třetí stovka od 201 do 300 také jsme počítali. Čtvrtá stovka od 301 do 400 a tady si můžeme zopakovat nebo říci ty desítky 310, 320, 330, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 400. No a pátá stovka od 401 do 500, 410, 420, 430, 400, 440, 450, 460, 470, 480, 490, 500. No a můžeme počítat i po jedné, třeba od 250 do 260, 251, 252, 253, 254, 255. 256, 257, 258, 259, 260. Tak, to jsme si představili. Číselný obor a rozšířili jsme ho do 500 a také trochu až do 1000. Pojďme se podívat na interaktivní cvičení. Jo, určete, ve kterých stovkách se nacházejí daná čísla a přesuňte je. První bouda, první stovka, co to bylo? Od jedné do 100, takže by tam mohla být trojka. Ha je, je to správně, Pejsek si kost vzal. A 54? Výborně. Druhá stovka, čísla od 101 do 200, jo. Tak, od 101, 137 by tam mohlo do té stovky patřit. A třeba 175? Aha, také. Třetí stovka. Třetí stovka, 201 až 300. Mhm. 201, tohle je větší, a tohle je menší než 300. Jo. Čtvrtá stovka, 301 až 400. Tak tohle. A třeba tady. Aha. Pátá stovka, 401 až 500.

301. Čtvrtá stovka, 405. Pátá stovka, 302 náleží do které stovky? Do čtvrté, 296. Do třetí, 358. Do čtvrté stovky, 26. Do první stovky, 18, také do první stovky. A já si myslím, že pokud máte k dispozici interaktivní tabuly, tak si to doděláte. No a my jsme si představili čísla od 0 do 100 a podrobněji od 0 do 500.